Vapet Production uvádí Píseň ohlašuje pomstu. Jsi obklíčený, nemá smysl se stavět na odpor, nemůžeš nám nikam utéct. Firmino, když se Minasovi nevzdáš, zabíjí nás tu všechny. Vzdáš se! Když se vzdáš, ušetříme vesnici. Espedito, slyšíš to? Venku jsou vojáci. Přišli pro Firmina. Firmino je bandita. Pojď se, malá. Ti vojáci venku se mi vůbec nelíbí. Ani trochu, Espedito. Firmino! Ani trochu. To chceš, aby tu všichni umřeli? Hodná holka, tak počkej, moc hodná holka. Kde bych našel lepší než ty, a? Ne, ukaž mi to, já ti neublížím. Jen klid, možná je to klíště, teď se nehýbej. Ti vojáci se mi vůbec nelíbí, Espedito. Přišli zabít naše hosty a můžou zabít i nás, tebe a mne, synku. Firmino, tak? Jestli se vzdáš, tak ostatní ušetřím. Chci jenom tebe. Už to mám. Zase z tebe bude naše fešanda. Já. Moc hezká, moc. A? Ukaž se. Ukaž mi to, to je ono. Tu máš. Napij se trochu vody a pak se najes, abys mi pořádně vyrostla. Já. Vzdaj se, Firmino. Tohle je tvoje poslední šance. Jinak budu muset potrestat všechny lidi tady. Všechny! Nenechám jediného naživu! Tady jsem! To jsem já! Firmino! Pálte! Střílejte, postřílejte je všechny! To je naučí pomáhat banditům! Prober se! Vrahové!
hlavy mojí! Kdo jsi? Jsem bratr Giuliani z hor. Jsem poustevník, světec a léčitel. Ošetřil jsem tvé rány pomocí zázračných léčivých rostlin a také jsem se modlil. A teď se zacelili. Díky milosti Boží. Tam dole, plukovník Minas a jeho lidi. Oni zabili moji bělku. Já vím. A můj otec? Mrtvý. Všichni jsou mrtví. A ona? To je Maria. Když chudák její otec zemřel, přišla ke mně. Byl jsi zraněn na boku jako náš Pán Ježíš Kristus. Nesmíš se bát toho, co teď přijde. On ponese tvoji bolest. Tady vidíš celý jeho život, jak jsem ho vymaloval. Co je to za příběh našeho pána tamhle, s tím bičem? To právě vyhání penězoměnce z chrámu. Takže byl hodně silný, a? Velice silný. Dokázal rozdrtit zlo a činí zázraky pro chudé. Jako tady. Krmí zástupy pár bochníky a rybami. A když na svatbě galilejské zapomněli na víno, jen pohnul rukou nad vodou, obyčejnou vodou, a proměnil jí ve víno. A co byl zač kouzelník? Byl to přece náš spasitel. Podívej se sem. Tady je archanděl Gabriel a Michal jeho bratr, jak bodají meči do těla samotného ďábla. Tady jsou apoštolové, když chtěli osvobodit Ježíše poté, co byl uvržen do vězení. Tady je Sodoma v plamenech, když náš pán spustil déšť ohně a síry a zničil Gomoru a Babylon. Těch lidí je mi moc líto. Nikdy nelituj hříšníky. Aha. A tady je Jidáš. Ten zrádce, právě ho jiný apoštol, věší za krk. Poslyš, řekni mi něco. Navštívil jsi už našeho pána? Zajisté, třikrát už jsem byl v samém ráji. A jednou i v pekle. Mluvil jsem se svatým Petrem a patriarchou Noem. V pekle? Ne, jistě, že v ráji. A náš pán mi osobně pravil, najdi nového spasitele, poustevníku Giuliane. Jen ten na světě dosáhne vítězství a spravedlnosti. A musím říci, že náš pán vypadal tak jako ty. To prozatím stačí. Budeš mít hodně času o tom přemýšlet. A hlavně se modlit. Náš pán mi také řekl. Bratře Giuliane, já nemluvím v hádankách. Hledej muže k obrazu mému. Vyšli ho do světa, aby bojoval za spravedlnost. Nazvi ho králem a spasitelem. Přátelé, následujte mne. A naslouchejte mým slovům. Nepracujte. Nestavte nové domy, nebo budou zase zničeny ďáblovými vojáky a jejich plukovníky.
Ano, blahořečení budiš, maličci. Pojď se mnou. Následujte mne. Staňte se mými apoštoly. Pozvedněte kříž a mačety pro spásu světa. Nebo budou naše děti všechny chudé, jako jste vy. Nejvyšší, jak mám naplnit poslání našeho pána. Dej ho sem. Ach, pane, vidíš, jak se snažím. Vyslechněte má slova. Neutíkejte před naším pánem. Podívejte. Kam to všichni běžíte? Vy se mě bojíte? Kdo jsi? Jsem novým králem Kangasa. Archanděl Gabriel mě sem seslal, abych potíral zoufalství a nespravedlnost. Křížem a mačetou. To ty mi řekni, kdo jsi. Říkají mi Černý ďábel. Já taky žiju v Kangasu. Můžeš se přidat k mé bandě. K tobě ne. Proč ne? Protože jsem důležitější než ty. A co může ďábel vykonat pro krále nebes? Budu mít svou vlastní bandu a vlastní apoštoly. Pro tentokrát tě nechám jít, ale jedno si dobře zapamatuj. Až si najdeš ty svoje apoštoly, co tě budou chránit? Dej pozor na barvu jejich tváře. Bílá nestojí za nic. A řeknu ti ještě něco, hochu. Na to taky nezapomeň. Mačeta vypadá veliká, ale zkus se postavit pušce s mačetou. Pohyb, pohyb, čeká nás návštěva jeho eminence arcibiskupa. Naše kanóny se musí blízkat jako jeho zlatý pohár. Měsíc vězení. Rozkaz plukovníku. Jak se ten biskup jmenuje? Don Celestino Pedreira Sonza dos Santos. Stačí, stačí. Svatý Celestine, sem. Slitujte se. Slitujte se nad ubohým mrzákem. Slitujte se. Slitujte se. Postavte se pořádně, pohyb. Srovnej si pásek. Připraveni. Díky. Slitujte se nad ubohým mrzákem. Slituj se. Smith, Smith odsud. Hej! To je plukovník Minas, náš hrdina. A velký patriot. A já to musím vědět. Plukovník je milosrdný k nám chudákům, aby umlčel své vlastní svědomí. Co si zač, že si dovoluješ urážet pana plukovníka? Já ti ukážu. Koukej odsud zmizet. Půj. Jo, jednou si podám všechny tři plukovníka i tu děvku, co si vzal. Dělejte, šoupněte ho do masy. Napřed tebe. Rozkaz. Hej, Migueli, máš tu dalšího hosta.
Hej. Kdo jsi? Ten, který hledá spravedlnost. Ty víš, kde ji najdu? Já znám jenom pomstu. Snímeček, prosím. Děkuji, vaše eminence. Hele, dej už s tím pokoj. Pan biskup mluví. Ah, ne. Proč to, señore Migueli? My tady chceme oslavit naše nový kanóny. Nezahrávej si se mnou, Pedro. A ty koukej zbalit tu flétnu, nebo tě potom, až biskup požehná našim dělům, pošlu, abys zahrál plukovníkovi Minasovi. No dobře, budeme muset oslavit návštěvu pana biskupa bez muziky. Dostali jste svůj pomstu. Běž s nimi. Blbneš, to je nitroglycerín. Stačí kapka vedle a vyletíme do vzduchu. Banditi, lupiči, vrahové, apoštolové moji, vám pravím, přátelé, jděte za svým pastýřem. Viděl jsem, jak zabili všechny lidi v mé vesnici. Mého otce a mou krásnou bílou krávu, která byla moje, protože jsem ji ukradl, nejen koupil. Přísahal jsem pomstu a také ji vykonal. Darebák Minas je mrtvý. Přátelé, přistupte ke mně. Posvěcený vás našel a všechny vás vysvobodil z vězení. Proč myslíš, že jsi posvěcený? Proč? Protože já jdu jen cestou spravedlnosti. Cestou, která osvobodí utlačované. Copak se nechceš zbavit hladu a žít lepší život? Jasně. Požehnej těmto ubohým mužům, pane. Udělej z každého z nich vojáka v naší armádě, co bojuje za spravedlnost. Vrať se! Já do žádný svatý války nejdu. Vrať se zpět! Ne, nemám zájem. Tak zhyň v pekle! Budeme stát bok po boku a společně bojovat za spravedlnost a za pomstu. Smeteme všechny, kdo nás utlačují. Tady jsou ti hledaní muži, komisaři. Tohohle už nemusíte hledat. Stal se z něj náš nejlepší udavač v celém Pernambuku. Espedito. To je blázen. Říká si posvěcený a král Kangasa. Hodně nebezpečný. Zasloužil by zastřelit. Na jeho hlavu je vypsaná slušná sumička. Počkejte. Co oznámit, že jsme ho dostali? Máme hlavu toho zloděje, kterého jsme chytili včera. To těžko.
Vůbec mu není podobný. Je to guma, je kůže. To guma. Kůže. Guma. Kůže, podívej. Kdo jsi? Já jsem Evropan. Jsem turista. Co je to Evropan? Já jsem se narodil v Holandsku. A připlul jsem k vám přes Velké moře. A co děláš zrovna tady? Ha? Projíždím. Projížděl jsi. Správně, projížděl jsem. Co je tohle? Bible? Ne, román. Co je to román? Kniha. Já myslel, že knihy jsou jen v kostelích. Správně, ale tyhle vypráví třeba i o cestování. Tahle je o moři. A líbí se ti? Ano, hodně moc. Tu máš. Tak čti. Prosím. Abys četl. Ale ta kniha je dlouhá. Já se neurazím. Sedněte si všichni. Sedněte se. Bude nám číst o cestování po moři. Ne, ne, ty zůstaň stát, ať tě slyší. Mohu? Začni.
měl rád všechny vzbouřence. Muže, kteří bojují se zvyky svých časů. Rebeli obdařené přírodou, netrpělivostí nad svým postupem ve společnosti, která posuzuje světské úspěchy tak typickou pro Evropany na Dálném východě. O kom mluví? Já nevím. V jeho hlasu? Ticho! Pokračuj. V jeho hlase byla hloubka a drsnost, která se dotýkala citů, vkusů a mravů, kterými tak hluboce pohrdal. A proto mnozí často tvrdili, že mluví jako stará skřípavá vrána. Ostatní si tedy mysleli, že mají pravdu. A také mu to připomínali. A tak se musel prosadit silou, aby uspěl. Když vyplul na moře, tak z jediné plavby vydělal 40, 50 i 100 tisíc. To, jestli převážel kopr nebo zlaté nugety, nebylo podstatné. V noci, když moře bylo nehybné, změnil směr k další zátoce v průlivu. Plul pomalu, vzduch se chvěl jen mírným vánkem. Každých pár minut urazil jen několik metrů. Kolem něj se leskla mořská hladina, mrtvá, tichá a průzračná, jako jedno veliké, nekonečné zrcadlo. V dáli mohl přerývaně zaslechnout hlasy na palubách lodí svých pronásledovatelů. Jinak panovalo ticho. Ani pták nezakřičel do tmy, ani ryba nešplouchla o hladinu. Sebemenší zvuk se nepokusil prolomit dusivé mlčení, tíživé jako okamžik těsně před katastrofou. Příroda čekala nepohnutě, stejně jako celý svět obývaný lidmi. Nakonec ticho prolomil výstřel. Přijal ho jako nutnost. Pokusil se připravit na odchod ze světa, který znal. Věděl, že přišel jeho čas. Čas návratu k jeho předkům. A dál? To je konec. Tak to by bylo. Asi se ti to líbí. Ale podle mě je to kniha pro děti. Jakže se jmenuješ? Helfen. Vincenzo Helfen. Naschledanou, Vincenzo, měj se. Tady máš dárek. Ode mě jsem Espedito posvěcený. A dej pozor, ať ti ten mezek neuteče. Děkuji ti. Tak už je. Spěšně. Tři eskudos. Děkuji vám. Nemáte zač. Konečně jsem našel příležitost v nepřístupné oblasti. Budu se držet stanoveného postupu. Další informace budou následovat. Helfen. Signore Helfene, jeho excelence vás teď přijme. Jsou tu jasné náznaky existence velkých ložisek ropy a nepříliš hluboko pod povrchem. Táhnou se pod celou oblastí Agua Branca a pokračují až k Palmereisu. Pánové, těžba a zpracování ropy zvýší životní úroveň v celé oblasti. Vytvoříme tu nové pracovní příležitosti. Vybudujeme nové osady. Postavíme nové silnice a dopravní komunikace. Jedním slovem, ropa je základní surovinou pokroku. Může to být i velmi nebezpečné. Každého narušení rovnováhy můžeme všichni litovat. A je tu také nebezpečí přílišného vystavení se materialismu. Ale přírodní zdroje jsou náš národní poklad. Proč se o ně dělit s cizinou? Pánové, námitky proti holandskému návrhu nabízejícímu manažerskou a technickou pomoc mohou být vyřešeny v rámci naší vnitřní debaty. Tuto otázku bych prodiskutoval někdy později. Prozatím, tu máme jediný problém. A to problém naléhavý. Agua Branca je tady. Oblast ropných ložisek tady. Musíme přesvědčit lidi, aby opustili své domovy. Buď po dobrém,
nebo jiným způsobem. Já bych dal přednost mírnému postupu, ale v cestě nám stojí velká překážka. Oblast je prolezlá bandity Kangaseiros. Kangaseiros jsou krvežíznivé bestie, nepřátelé vlasti a svaté církve, kteří loupí, vraždí a masakrují bez slitování. A tou nejhorší z nich je banda jednoho šílence. Fanatika, který tvrdí, že je posvěceným spasitelem, muže žijícího z ignorace a touhy po pomstě. Tenhle darebák ovládá celou oblast Aquabranky. Jeho zločiny začaly s krveprolitím v pevnosti Anžikas, o kterém jste všichni jistě slyšeli. Tato tragédie si vyžádala životy plukovníka Minase a jeho svaté eminence biskupa Pedreiry Souzy. Mého blahoslaveného předchůdce. Potom se ukryli v těchto končinách. Chrání je hloupost a pověrčivost místních zaostalých obyvatel. Nebudeme si nic namlouvat. Nemůže být ani řeči o těžbě ropy v Aquabrance, dokud se nepodaří vyhladit všechny bandity. Všechny! Do posledního! A otázkou je, seňore Helfene, do jaké míry vaše společnost podpoří naše kroky? Má společnost nabízí plné finanční zajištění, jakého bude třeba. Pokud jde o nutnou vojenskou operaci. Plně vybavenou a dobře organizovanou. Zajisté. Já osobně na to dohlednu. To určitě všechno zjednoduší. I když přiznávám, že je škoda zničit vesnici tak starou, jako je Aquabranka, jen proto, že poskytla útočiště nějaké bandě darebáků. Ale za pomoc těm banditům platíme my všichni. Jsou chvíle, kdy nám úřední postupy neumožňují zcela ochránit zemi a její největší zájmy. Napijete se? Řekněte mužstvu, že tu zůstaneme. Vojáci budou mít aspoň střechu nad hlavou. Odjezd za Úsvitu. Promiňte, kapitáne, ale muži říkají, že tenhle dům je posedlý zlými duchy a zůstat tady nám přinese velké neštěstí. To je nesmysl, ale nepřítel by tu na nás mohl uchystat past. Rozestavíme kolem hlídky. Přirozeně. Pánové, přestaňte s těmi pověrami. To není hodné vojáka. Promiňte, kapitáne, byl to jen projev jakési opatrnosti. Dejte si pozor, poručíku. Nebo si ještě začnu myslet, že snad máte strach. Co to je? Slyšíš to? Možná to zpívá nějaký duch. Jde to tamhle odsud. Poplach, vstávejte! Rychle!
odkud to jde? Kdo to může být? Pojďte za mnou. Pojďte. Pojďte. Rychle, hoďte sebou. Dělejte. Pohněte. Hej, ty spasiteli, dělej. Tak se ukáž. Tady, kapitáne, tady. Jo. Zdá se, že tě nikdo neporazí. Pojď, zaspíváme si spolu. Jako ovce. Jako ovce nahnané před vlky. Všechny jsme je poslali na jatka. Naše mladé chlapce. Plné života. Přesvědčené o svém vítězství. O slávě. Je to i vaše vina, pane Helfene. Už žádné další výpravy nepřipadají v úvahu. Zavolal jsem vás, abych vám řekl. Ten polštář, prosím. Zavolal jsem vás, abych vám řekl, že teď nemůžeme vyslat žádnou další výpravu. Musíme počkat, až nadejde další příležitost. Kangaso je nesmírně veliká oblast a lidé, co tam žijí, jsou velice pověrčiví. Extrémně pověrčiví. A ve své pověrčivosti jsou ochotni uvěřit prvnímu pobudovi, který jim slíbí, že jim ukáže světlo. Tenhle Espedito. Slyšel jsem, že jste s ním mluvil. Ano. Jednou jsem s ním mluvil. Tak víte, jaký je to fanatik a přitom celou tu oblast ovládá. Celé okolí kolem města Aqua Branca je pod vlivem toho krvežíznivého a nemilosrdného bandity. Ano, toho jsem si vědom. Ale vy se tím nesmíte takhle rozrušovat. Vy jste silnější než on. Ne. Všichni vesničané, chudí a potřební jsou na jeho straně. Nikdo neodstraní jejich Espedita. Věří, že umí dělat zázraky. Bere bohatým, dává chudým. To je velmi snadná politika, kterou oni lehce pochopí. Ale je to jen pouhý sedlák. A dá se zastavit. Když mi vaše excelence dá potřebné pravomoci a také zajistí spolupráci místního guvernéra, věřím, že ho dokážu lehce odstranit.
Nevěřím, že ho dokážete zabít. Ale o tom řeč nebyla. Odstranit neznamená vždy nutně zabít. Prr. Bon dia. Hop. Toho hada si chytil sám? Ano, señore. Takže se tady vyznáš? Ano. A řekni. Slyšel jsi o spasiteli Espeditovi? Čau. Bon dia. Bon dia. Můžu se u vás napít vody, prosím? Guadalupe. To je vaše dcera? Ano, to je moje dcera. A tohle je náš syn. Prosím. Ano, když moje žena zemřela, musel jsem si vzít vlastní dceru. Děkuji. Kde je Espedito? Váš přítel? Ano. Co mu chcete? Promluvit si. A mám pro něho dárek. Thank you.
větu? Doufám, že ten dárek nebude zase nějaká kniha. Ne, kniha to není. Tak mi to ukaž. Ať přivedou moji mulu. Nádherná puška. Než z ní vystřelíš, musíš ji natáhnout. Jak jsi říkal, že se jmenuješ? Vincenzo Helfen. Pěkný dárek se mi přinesl, Vincenzo. Já svým chlapům můžu dát jen staré krámy a zbraně, co pozbírám po cestě. Většinou po vojácích. Tohle je hotový poklad. Vím, kde bys našel tucty beden podobných pokladů. Kde? Ve městě. Poslala si je tam armáda. Je to puška, kterou armáda dává vojákům, kteří sem přijeli porazit Kangasins. Koho chtějí porazit? Koho chtějí porazit? Kdyby si na mě dotáhli stovku kanónů, všechny je pobiju, rozumíš? Všechny! Kdo tě sem poslal s tou puškou? Jak by se ti líbilo, kdyby tví muži měli všichni karabiny, jako je tále? Mluvíš vážně? Naprosto vážně. Ani ti nejlíp vycvičení vojáci na světě vás neporazí. I s moderními zbraněmi nejsou pro tebe žádný soupeř. K výhře v bitvě je třeba dobrého velitele. A ty jsi dobrý velitel. Přišel jsi sem jako zástupce vlády? No, v jistém smyslu ano. Zmiz odsud! Vypadni! Zmiz dřív, než tě odprásknu. Slyšíš? Ostatní banditi jsou mý nepřátelé, ale vláda to jsou svině! Slyšíš, hnusný svině! Teď jsi mě urazil, příteli. Přišel jsem ti pomoct. Abych ti řekl, že guvernér Branko si tě převelice váží. Tak váží? Ano. Uvědomil jsi, že chceš prolit jen dobro. Prolit z Aquabranky například. Opravdu? Chce, abys bojoval na jeho straně. Na jaké straně? Dá ti, co potřebuješ a nechá ti nezávislost. Pod podmínkou, že odstraníš všechny bandity, kteří nejsou jako ty dobří a spravedliví ke svým krajanům. Ty jsi přece jiný než oni. Jsi spasitel. Pokud to, co říkáš, je pravda. Jasně, že jsem jiný. Pochopitelně, že jsem jiný. Jsem naprosto jiný než všichni ostatní. Moje poslání mi dal náš pán z nebes. Chápeš, z nebes? Guvernér mi to dokonale vysvětlil. Zrušil pátrání po tobě a odvolal odměnu na tvou hlavu. Je připravený vyslechnout tvé podmínky. Co na to říkáte?
Ha? Co na to říkáte? No tak dobře. Promluvím si s ním tady. No, guvernér měl vlastně na mysli, že uspořádá velkou slavnost na tvou počest. Za účasti těch nejvyšších osobností z vlády. Všichni by ti moc rádi potřásli rukou a poznali tě osobně, ale když budeš trvat na tom, že s ním chceš mluvit tady, myslím, že proti tomu nebude nic namítat. A ta oslava je kdy? To není důležité. Řeknu mu, že chceš, aby přišel za tebou. A co, když tam chci jít? Už to, že jsi přišel za mnou, ty je pro mě veliké vítězství. Nikdo by nestrpěl to, co udělal mým krajanům. A to nemluvím o své ubohé Bělce. Co se jí stalo? To už nestojí za řeč. Takže můžu vyřídit, že si pozvání přijal? Pokud tam budeš taky. Jistě. Vincenzo. Neskoušej žádné triky. Žádné triky. Jste si jistý, že přijde? Ten mě nesklame. Jen klid. Obdivuji vaši statečnost, nemějte se povinnost. Bojím se, že budu nezdvořilá. Posilněte se, drahá. Děkuji vám, příteli. Takže? Zdá se, že si z nás ten hloupý bandita vystřelil. Nejspíš začal tušit něco zlého. Jenom se netrap, on přijde. Musíš počkat. Jistě. Excelence, váš host už je tady. Vidíš, měla jsem pravdu. Půjdeme? Omluvte mě. Dámy, pánové, představím vám zvláštního hosta. Buďte k němu zdvořilí, jako by se jednalo o prezidenta této země. Děkuji. Děkuji. Kde je ten Holanďan? Jsem tady.
který z nich je Branko? Guvernér Branko? Náš spasitel. Jménem všech našich pozvaných hostů, mé ženy a mne osobně, vás vítám ve svém domě. Ti tady uvnitř jsou mý apoštolové. Venku čeká asi 100 mých následovníků, ale ti vás nebudou obtěžovat. Škoda, že je nemohu přijmout všechny. Snad příště. Jenže pokud odsud neodejdu, řekněme do hodiny, tak je určitě uvidíte. Předpokládám, že tak dlouho asi budu jíst. Takže neskoušejte žádný triky. Jste tu jako host. A mý hosté jsou posvátní. Pak je všechno v pořádku. Můžem si dát do zobáku? Prosím. Prosím. Tak jo. Co je to za svinstvo? To je vývar. Toto roční období je mimořádně krásné. Ano, velice krásné. Co je zas tohle? Škeble. To mám vytáhnout? Ano, poslužte si. Hej, nech to kuře taky pro ostatní. Děliga, to slyšel jsi? Děkuji. Vážení, chvilku strpení. Pane spasiteli, myslím, že nastala chvíle, abychom si promluvili obchodně. Já nechci mluvit obchodně, pane guvernére. Chci mluvit jen o spravedlnosti a o pomstě. Omlouvám se za ten termín obchodně, drahý příteli. Chtěl jsem jen říci, že jsem uspořádal tento banket bez ohledu na můj obdiv k vám, abychom si promluvili o našich společných zájmech. Ale povězte, co byste si přál. Pokud jde o pomstu, řekl bych, že jsme to už domluvili, podle toho, co říkal můj přítel Vincenzo.
Spolehněte se, že odstraním všechny, co se postaví mezi mě a mé svaté poslání. Skvělé. To je výborné, drahý příteli. Takže nám zbývá promluvit si o jediném. O spravedlnosti. Správně? Naprosto. Povězte, co chcete, králi spravedlivých, a já udělám vše, abych vám vyhověl. Za prvé. Přestanou všechny útoky, které vede armáda, proti nám. A proti všem chudákům, kteří nám poskytli útočiště. Ale o tom už teď není třeba mluvit. To už není žádné přání, ale realita. Za druhé. Chci velkou haciendu. Hodně velikou. A hodně pěknou. Kde ti, kteří pro vás byli ti poslední, budou první. Náhodou vlastním jeden pěkný dům na obrovském pozemku. Máte ho mít. Tam budete moci žít v míru bez všeho vyrušování, pokud moji nabídku přijmete. Spokojen? Ne, mám třetí podmínku. Na mou hlavu je pořád odměna. Pro klid duše bych potřeboval milost. Předali byste to dál, prosím? Prezident této země vám zaručuje amnestii za všechno, co jste vy a vaši lidé vykonali v minulosti a s ohledem na vaše budoucí práva jako regulérních jednotek. Vincenzo, přečti to. Souhlasí to? Ano, je to tak. Pouhá láhev pravého šampaňského na oslavu našeho setkání. Piraně? Nebo můj pušku? Nebudem to dál protahovat, ne? Saudáde, svolej ostatní.
amigos, krajané z Kangasa, svolal jsem vás všechny, protože se na nás valí veliký neštěstí. Expedito, spasitel Kangasa, se z ničeho nic proměnil ve vraha všech nevinných Kangaseiros. A tenhle zrádce teď chladnokrevně, tak jak mu řekli bohatí darebáci, vyvraždil ty nejlepší bandy v celé zemi. Mám zaručený zprávy, že teď Expedito míří sem k nám. Mohli bychom zůstat a bojovat s ním. Ale k čemu by to vedlo? Naše zbraně jsou starší než ty jejich a je nás taky mnohem míň. A proto, jelikož jsem si chytře našetřil trochu zlata, přestěhuju svůj dvůr do Pernambuka a požádám Boha, aby nás ochránil. Ať žije váš císař! Ať žije císař! Ať žije císař! To je ale malér. Když pomyslím, že bych byl nejbohatší císař široko daleko. A co pro Boha teď? Utíkám k pobřeží, abych si našel loď a zmizel. Jim si říkal, že do Pernambuka. Dvůr jede do Pernambuka, ale císař popluje pryč. To není špatný nápad, jen my dva a všechno to bohatství. Ale tak jsem to nemyslel. Ty totiž zůstaneš tady. Adios, saudade. Kéž tě Bůh přijme do království nebeskýho. Císaři, chtěl jsi odejít sám? A to se stane. Chopte se ho. Zdravím vás, přátelé. Jsem Sebastian ze Spasitelovy armády. Jistě jste o něm už slyšeli. Dostatečně. Ty budeš asi černý ďábel, co? Spasitel mě poslal, abych s tebou promluvil, ale ne tady. Prý by to byl zbytečný masakr. Jsou nás tu stovky, mnohem víc než vás. Proto bude lepší, když se setkáte venku. Stojí jenom o tebe. Černý ďáble. Pamatuješ, jak jsem s tebou chtěl mluvit o kříži a o mačetě? Pamatuju. Řekl jsi mi, že nemá smysl stavět se proti pušce s mačetou. Pamatuješ? To si pamatuju taky. Teď máme pušky. Mnohem lepší než ty tvoje. Můžu vás dostat jednoho po druhém. Ale to nechci. My dva nepotřebujeme žádné pušky. Stačí kříž a mačeta. Když jsem tě potkal poprvé, mohl jsem tě snadno zabít. Ale udělám to teď, s tím počítej. Joao! Sebastiane! Thank you.
budeš, kam patříš, satane. Mami, neboj se, dáme si pozor. Dobře, miláčku. Naschledanou. Dobrý tro, madam. Pane guvernére, všechno je připraveno. Hned tam budu. Omluvte mě. Nemusíš se bát, drahá. Nebudu v žádném nebezpečí. A kam to jedeš? Do Akvabranky. Je to jen drobnost. Dáme těm vesničanům malou lekci za to, že pomáhají banditům. Myslím, že už přišel čas. Uvidíme se večer. Miláčku. Mas o facão bateu embaixo, e a bananeira caiu, mas o facão bateu embaixo, e a bananeira caiu, mas o facão bateu embaixo, a bananeira caiu, mas o facão bateu embaixo, e a bananeira caiu, mas o facão bateu embaixo, a bananeira caiu, mas o facão bateu embaixo. A bananeira caiu, mas o facão bateu embaixo. E a bananeira caiu, mas o facão bateu embaixo. A bananeira Pode. Caiu. Který se ti líbí? O maior governador. Tomáš. A tenhle? Pro tátu. A pro mámu. Pro tebe. A tohle si vezme. To se hodí doma. Na malou nebo na velkou. A bananeira caiu, mas o facão bateu embaixo. A bananeira caiu, mas o facão bateu embaixo. A bananeira. Přišel jsem za celou farnost přivítat muže seslaného nám prozřetelností, aby nás osvobodil od banditů. A který přinesl zpátky předměty tak milované mými zbožnými farníky. Jenom se bojím, aby některé nepadly do nepravých rukou, protože náležejí církvi. Seberte ty krámy. Patřej faráři. Kéž vám to Bůh odplatí, pane... Spasitel. Pane spasiteli. Počkejte, pane faráři. Vy. A vy. A všichni ostatní. Všechny vás zvu na svou haciendu, které já říkám ráj na zemi. Vezměte sebou, koho chcete. Přiveďte je třeba všechny. Už jsem trochu unavený. Našich nepřátel je mnoho, tak si půjdu odpočinout do svého ráje. Pěkně potrhli. Tohle, že má být ten ráj na zemi? Prý je tu taky tekoucí voda. Jasně, že teče. Ale dole v řece. Nikdy jsme těm lidem neměli věřit. Tohle není hacienda, ale hromada trosek. Podívejte na to. Můj dům je v lepším stavu. Když pomyslím, že jsme kvůli tomuhle sejmuli všechny kangaseiros. Kangasu by nám bylo líp. Nemá smysl tu zůstat. Jdeme zpátky. Je to tu jak v pekle. Je to podraz. Bohatým nesmíš věřit. Buďte už ticha! Vždycky tě podvedou. Budeme žít a pracovat tady. Opravíme si to. Mně se to líbí. Vstup zakázán. Zkontrolujte. Dobře, jo. Měš. Dobře. Fine.
Úžasné. Jestli i ostatní vrty budou takhle dobré, dosáhne firma vynikajícího zisku. Dobrá práce, Helfer. Dotáhnete to daleko. Nejsem z ní nadšen. Nevděčná práce. Rozumím vám, ale ropa teď patří nám. Brazílie byla konec konců levná záležitost. Naše investice se vrátí za pár měsíců. Nejspíš ano. Pojď, zaberte, zaberte! Honem, honem, co to děláš, sakra? Ale z té chudiny, co tu najímáme, bude stěží nějaký zisk. Stěží nějaký zisk? Vydělávat na hladových lidech je zločin. Souhlasím. Myslel jsem, že když jim dáme najíst, přijde jich daleko víc. Na to zapomeňte. Stejně by dlouho nevydrželi. Dávají přednost hrdosti před jídlem. Drahý pane guvernére, já, on a všichni mi přátelé vás tu vítáme. Děkuji. Posaďte se. Nabídni panu guvernérovi skleničku. Je pro nás velikou ctí, že nás navštívil jeden z nejvyšších politiků této země. Můžete vynechat tyhle oficiality, nejsme na veřejnosti. Na zdraví. Na zdraví. Ne, kdybychom si mohli vzít pár beden tohohle pití zpátky do státu. A přestaň si stěžovat, Jerry. Věř, že se všichni vrátíme zpátky. Jen co pustí Frankyho z basy. A pak si všichni hezky podáme toho zatraceného guvernéra Kuliče, který nás obvinil z daňových úniků. Jo. Tak co máte na srdci, pane guvernére? Snad se mohu spolehnout na vaše porozumění. Jde o velice delikátní otázku. Jeden bandit a blázen a kriminálník usiluje o můj život. Oh, který to je? Mé povinnosti mě občas nutí podniknout kroky, které se mu moc nelíbí. Co se dá dělat? Musel jsem poslat armádu proti těm, kteří ho skrývají a pomáhají jeho komplicům. To byla přece vaše povinnost. Přirozeně. Teď je nespokojený s haciendou a pozemky, které dostal v rámci obecné pozemkové reformy. Na neštěstí jsem já jeho cíl. Je zřejmé, že chce zabít mne osobně. Promiňte mi, pane guvernére, ale vaše policie co vlastně dělá? Policie je zcela bezmocná. V rámci urovnání situace v oblasti mu prezident nabídl plnou amnestii před spravedlností. Nezlobte se, pane guvernére. Já vím, že vám děčíme za to, že tu jsme. Vyhnali nás ze státu. A bez vašeho svolení bychom nežili v tomhle nádherném městě. Přesto... I když jsem za to vděčný, jsem vaší nabídkou trochu dotčený. Já jsem pouhý obchodník, žádný zabiják. Možná je čas prověřit vaše povolení k pobytu, příteli. Za týden přijďte do úřadu a podíváme se, zda máte doklady v pořádku. A tohle si příště můžete odpustit. Řekl bych, že je velká právě tak na hlavu toho bandity. Ježíši, teď chce i jeho hlavu. Překvapuje mě krutost vás Brazilců. A vy, Američané, jste snad lepší? Trochu krutější než vy. Dobrá, kam vám máme poslat hlavu našeho přítele? Do domu? Poštovní zásilkou? Převezmu ji v rafinerii v Aquabrance. Hej, Jalako! Řekl jsi hostům, že mají přijít? Jo, jasně, spasiteli. Řek. A víš jistě, že jsi to řekl správně. Jo, jasně. Řekl jsem dnes. Co se mohlo stát? Čekáme tu na ně, proč ti nevděčníci nejdou? Já vím, proč tu ti parchanti nejsou. To kvůli mně. Protože jsem vykonal spravedlnost nad ostatními Kangaseiros. Ale co ostatní, nikdo nepřišel. Nikdo. Nikdo nepřišel. Všichni to jsou zrádci.
Všichni! Všichni zradili mě! Ale nejhorší z nich je ten zatracený, prolhaný Holanďan! Všichni mě zradili! Mají strach sem za tebou přijít. Proto se to stalo v Aquabrance. Co se stalo? Co se stalo? No, chtěli v té vesnici prozkoumat ložisko nafty. Guvernér Branko přišel s metodou, která je rychlá a laciná. Protože místní obyvatelé podporovali bandity. Poslal proti nim armádu a vyvraždil je. Všechny. To je tvoje vina. Je to tvoje vina! Ano, máš pravdu. Zavinil jsem to já. I když jsem nechtěl, aby to dopadlo takhle. Ten masakr jsme si nedohodli. Ty jsi mě obelhal, Vincenzo. Lhal jsi mi. Říkal jsi, že to není podraz. Jestli umíš nějakou modlitbu, tak si na ní vzpomeň, než tě zabiju. A pak si to vyřídím s Brankem. Přišel jsem vás před ním varovat. Najal si na vás americké gangstry. Co to znamená? Není čas to teď vysvětlovat. Jsou to těžce ozbrojení muži. Branko je najal před pár dny, aby tě zabili. Za hodinu budou tady. Proč mi to říkáš? Protože tě tu nechci vidět ležet mrtvého. Věř mi, spasiteli. Říkám ti pravdu. Nesmíš ztrácet čas. Musíš se připravit. Jak mám bojovat? Můžeme zkusit trik z Jižní Afriky. Slyšel jsi o tom, jak se chytají sloni? Dobře. Pohřbíme ty zmetky tam, kde jsou, ať je pokoj. Ne, já ještě žiju! Ty lháři. Ty, pomodli se za ně. Kdo je to? Já. Kdo já? Espeditová lava. Jak jsi sobědnal? Přinesl jsem ti osobně. Tak dělej, vystup. Rychle vystup si. Víš ty co? Ty tvoje pušky fungují moc dobře, guvernére. Moc dobře. A moc rychle. Zahrajem si takovou hru. Já budu střílet na tebe a ty budeš střílet na mě. Tady je tvoje puška. Hahahaha.
Že mě netrefíš, Branko. Branko. Tady jsem. Branko! Začíná přihoří. Jdeš správně. Proč nechceš bojovat? Ukaž se! Ukaž se! Kde pak jsi? Tady! Tak pojď. Tak pojď. Pojď. Dělej ty jeden, mizero. Zahoď tu pušku. Teď ti nepomůže. Zahoď ji! Kam ti ji mám vpálit? Ha? Sem? Nebo sem? Zbabělci jako ty se střílí sem rovnou do zad. Udav se tou svojí naftou. Zdravím tě, Vincenzo. Čau. Odjíždíš? Vracím se do Evropy. Něco mi řekni. Uvrtal jsi mě do pěkný šlamastiky s tou svou naftou. Ale přesto jsi mě na poslední chvíli zachránil. Proč jsi to udělal? Proto. Jak proto? Řekněme, že to bylo ze sympatie. Nebo jestli chceš, z pocitu spoluviny. Vincenzo Helfene. Myslím, že i přes ty svoje pušky a pasti na slony si pořád pěkný zmetek, víš to? Asi ano. Zdá se, že tě čekají další potíže. Po tom, co se stalo, by ses měl držet chvíli stranou. Řekl bych, že se najde spousta lidí, kteří budou chtít pomstit guvernérovu smrt. Budou se muset líp připravit. Zatím jsem v pohodě. Jen mám podezření, že asi nebudu žádný spasitel. Ale šlo ti to docela dobře, dokud jsi byl. Mohl bys dokázat veliké věci. Nech toho. To není pro mě. Tady v džungli je mi líp. No, hodně štěstí, Espedito. Měj se. Olé, mulher rendera. Olé, mulher renda. Tu me ensina a fazer, tu me ensina a namorar, tu me ensina a...
Pro Vapet Production vyrobil Cinema Casting Kodešová v roce 2010.